Mitchell se startuje první metry, které se ale přetaví pěkně až do cílové rovinky. A tohle to je opravdu velký kvapík, pokud se podíváme na ty nejrychlejší závodníky, kteří se teď budou dostávat do cíle 1113. A to je Emma Semerádová, která ukazuje skvělou formu nejenom v Novém Městě před několika dny, ale tentokrát také na stupních vítězů. A je to naše vítězka Emma Semerádová, Podsta Praha, teď na prvním místě, naprosto skvěle, úžasně se dostala přes celou trať až do cíle 1187, a to je Tomáš Sečka, teď už ale také další závodnice, protože tady vidíme další a další skvělé závodníky, bikery a bikerky, 1198, a tohle to je Tomáš Skála, Sportbike z Trakonice, který si také vyzkoušel svůj závod, možná vůbec poprvé v životě. Díváme se ale také na další a čekat budeme na úplně všechny, také na startovní číslo 1194. Adela Chod, Ježíkov, Horažďovice je tou závodnicí, která je teď také pro tento moment úspěšně v cíli. Zvládli to úplně všichni. Emma Veronika, kategorie 3 a 4 roky, jak holky, tak také kluky. Jonáš, Max, Julie, Amália a Dorota. To je startovní kolo, které teď musí zvládnout jeden okruh na stadionu. To znamená, že jakmile se nám... ...kdy se do cíle dostává první zdívek, a to v neuvěřitelně rychlém tempu. Tak tohle to je sprint do cílové rovinky a zasloužené první místo, které už nikdo nevezme. Závodníci se startovním číslem 1065, respektive 1005. Tak v tuto chvíli Jonáš Janovský je prvním klukem, který je v cíli, a budeme čekat také na první dívku. Jonáš to ale zvládl naprosto bravurně, pokud se podíváme na jeho týmové barvy Moravec týmu. Jonáš Janovský, startovní číslo 1005, je v tuto chvíli v cíli a uvidíme, jestli tím druhým bude Mat Tobiáš se startovním číslem 1174, protože to je druhý do party kluků, kteří jsou připraveni. Teď už ale vidíme číslo 1008 a Julie Bíková, bajku města Touškov, je v cíli. Pokud bychom si oddělili tuto kategorii, tak už máme jednoho kluka a jednu dívku také v cíli. Teď ale velký souboj o třetí místo. Nakonec ve prospěch čísla 1196 a Doroty Jakšové z 1177 mečkou. Teď sledujeme závodnici a nebo závodníka, který nám tady projel s minimální ztrátou. Tady se samozřejmě dostáváme stále k těm pěti nejlepším. 1174 Max Tobiáš. Tak v tuto chvíli už bychom podle všeho měli kompletní pro závodníky 5 a 6 let, té první vlně kluci. Marek, Oliver, Robin, Ondřej, Tobiáš, Adrian, Vilém, Tobiáš, Ondřej a Matyáš. A teď také holky, jeden mini okruh 5 a 6 let. Zůstáváme u mini okruhu také v dalších kategoriích. Vítěz se startovním číslem 102 Marek Semerád, s námi ta Strek Team. Vítězné gesto, naprosto zasloužené, závodníka, který uhájil první místo před Oliverem Lodrem, Vitro Superior Cyclofit Team, první dva závodníci, kteří jsou v cíli, a budeme hledat ještě další stupně vítězů a zároveň také další dívky, které jsou od této kategorie 5 a 6 let, tak pojďte společně pozorovat poslední nárez do poslední pravotočivé zatáčky. Jak Marek Semerádová, Vastra Sokolo Velkých, pravděpodobně, protože tohle je číslo 1019 a Robin Vašiček, za Robinem Vašičkem ale 1172, a to už je také Tobiáš, který reprezentuje Liko, ano, tak to je to správně, protože ty ruchy, to znamená, že teď je stále se startovním číslem 1028, další kluk cíli CK Loko na Kopník a Ondřej Dobrý, tohle to je pozice a zítne nejrychlejší tři závodnice 1050, a tohle to je Adrian Polášek, bike 2000, Adrian to také zvládl skvěle, a i do něj budeme sledovat čas, který je zaostává o minutu a 38 vteřin. Na další pozici už Nela Pečková, která je nejrychlejší mezi závodnicemi, mezi dívkami, závodnice, která je ve své kategorii na první pozici. Celkem rozhodná v tom pořadí jak kluků, tak také dívek. S dalšími startovními čísly Vilek Kluk a Tobiáš Grok. Na dívky už ale nečekáme dál a dál od dlouho, protože Františka je Valová. Bike Factory z Trakonice. Prudská jasně dokazuje, jak velké startovní pole bylo také mezi 5 a 6 letými bikery a bikerkami. Děláme na porovnání jednotlivých kategorií. Míšo, stoj! Míšo!
A je odstartováno v novém městě Mariana Výborná, Laura Spomodová a Mela Vítková. Tak to vypadalo z pohledu prvních třech závodnic. V tom posledním tým může slavit Mariana Výborná, už dojíždí v klidu a v pohodě na první pozici. Eliška Králová skvělým způsobem za AC Sparta Praha jede teď na druhém místě. Na třetí pozici sledujeme další bikerku, která je z Adastra Sokol Veltěž. Laura Svobodová v novém městě na druhém a tentokrát na třetí pozici těsně podstupní vítězů Nela Vítková. Teď také vidíme na pátém místě Vanesu Bohanskou. To je závodnice, která skončila těsně tedy podstupní vítězů za čtvrtým a také pátým místem. A to je ta aktuální situace. Startovní číslo 1063 a Andrea Brabcová, bajkěnic města Touškov, Jena Jemanová. Všechno závodnice, které reprezentují bajk klub města Touškov. Jak to ale vypadá dál? Teď už také 14. Laura Zemanová, závodnice, která ztratila necelých 51 vteřin. Na 16. pozici Linda Zemanová. Nejenom startovní pozice, teď už ale také reální start. Tři okoly, dvakrát do závodnice bude projíždět. Pokud se podíváme na startovní účast, právě musí zvládnout ještě na oranžovém koberci poslední metry. A tohle to je oslava závodníka, který je cíle na první pozici. Se startovním číslem 1025 Michal Bradáč z Dukly Praha může slavit. Po prvním kole to nebylo úplně ideální teď, ale zaslouženě na druhém místě. Na třetí pozici Vojtěch Brada, Bike Limit Junior Team a také stupně vítězů 1016 a čtvrté místo František Hladík na pátém místě 1162 a Michal Viktora, závodník, který ztratil na Sebastiána Pňovského 22 vteřin a 7 desetin. Dále ale útočíme na elitní desítku, která se bude počítat také v souvislosti s dalšími závody. Na šestém místě Adam Šalanda, Patry Cycling Team, ztráta 34 vteřin a 7 desetin. Ivar CS Outdoor Team a další závodník elitní desítce, Václav Mejer. Na osmé pozici teď dojela do cíle další ze závodníků, teď ale Dukla Praha a tady si počkáme také na Adama Havlíčka. Ano, tak Adam nakonec na osmém místě, necelá minuta ztráty, 55. A teď už žeňte svoje favority, protože start je velmi důležitý. Ví rozhodně každý biker a nebo bikerka, která stála na startu, ať už jakéhokoliv závodu, a tohleto je. Se startovním číslem 1000 stává vítězkou Hello Bank Minime MTB Cupu 2018 v této kategorii. Babeta Kolářová by podle všeho měla dojet na druhém místě. Uvidíme ale v jakém rozestupu a uvidíme, jestli to bude opravdu ona. A bude to ona. Babeta Kolářová, Dukla Praha 1014, závodnice, která stejně jako v novém městě obsadí druhé místo. Je teď bikerkou, která si musí poradit ještě s posledním náskokem a technických pasáží a poslední část, která jí prověřila, ale ne takovým způsobem, aby si zaslouženě nedala pro druhé místo. Babeta Kolářová druhá s odstupem 32, nakonec 31 vteřin a 2 desetin. Teď ale souboj o třetí místo. Na tom byla Sára Vítková, pokud se podíváme teď 5 minut zpět. Sára Vítková, Ema Jirásková byla na místě číslo 4. Tedy porovnávání startovních čísel. Udržela třetí pozici a nebude chybět na stupní vítězů. Na čtvrtém místě Ema Jirásková, Mita s tým. Tak nakonec se to sezadilo tak stejně jako po prvním okruhu 1165 a to už je cílovému prostoru také pátá. Teď už ale na šestém a na sedmém místě další velké souboje. Ema Ranková na pátém, Johana Kroupová na šestém a Justina Novotná za Moravec tým na sedmé pozici. Ztráta 1 minuty a 29 vteřin. 1080, další závodnice. Přečte vaše favority a vaše závodnice, aby měli co nejlepší nástup, protože za pět let je důležité. Ale to bude se startovním číslem 2015 Daniel Kupina, který je zatím na první pozici. A to velmi výrazně o nějakých 15, možná 20 metrů. Když už takhle David Svoboda na druhém a
ctíme také další závodníky na třetím, čtvrtém a pátém místě. Minimální rozestupně, ale také Denis Vašiček. Odastala Sokol velmi čtyři na šesté pozici. Z toho rychlého pohledu další závodníků 1064 a Martin Ucha. Nechybí v elitní desíce nebo minimální souboje o elitní desítku. Dva spartianské dresy, které teď vidíme, 1068 a 1062. 1068 Martin Šafránek, který je teď jede už ale s rozestupem, který je přece jenom větší. Pokud to budeme porovnávat, to je úplně nejrychlejší závodníky, tedy Daniela Kubenu a nebo Davida Svobodu. Zatím nejenom největší favority, ale i finálu závodníky, kteří mají to nejrychlejší tempo. Mezičasem ale budou tím jasným elementem a faktorem, který nás zavede k tomu, konkrétním technickým i časovým způsobem jedou závodníci 9 a 10 let, tedy kategorie, která musí zvládnout tři okruhy, tři malá kola, která už ale mají také ve svém repertoáru hodně technických latines, se kterými se závodníci musí vypořádat a se kterými se musí poradit. Daniel Kubina byl na první pozici. Pokud se podíváme na situaci zhruba 1 minutu a 30 vteřin zpět. Start, který musí zvládnout nejenom velké favoritky, ale také další závodnice. Závodnice, které jedou dva okruhy, jeden mezičas, který budeme mít k dispozici. Hodin, samozřejmě přidazovat další body, budeme v souvislosti s tím, jestli závodnice skončí na bodovaných pozicích. V tuto chvíli si jedeme ale pro lídra, respektive lídrině této kategorie, protože se k nám bude dostávat lídrka, která drží první pozici. Pozici a Iva Kovaříková se za Bicycle Team Ústí nad Labem stává vítězkou. Hned za ní se 305 a Málek Gottwaldová Moravec Team.
Dvě závodnice, které si to nakonec ještě rozdali v cílovém prostoru. Na třetí pozici Zuzana Kroupová, AC Sparta Praha Cycling Junior Team. Tak tohle to byl opravdu závěr par excellence. Pokud se podíváme na souboj o první a druhé místo, Iva Kovaříková nakonec udržela první pozici za 26 minut a 21 vteřin s pouhou ztrátou 1 vteřiny a 10 Kateřiny Sajklové, která udrží čtvrtou pozici před Karolínou Černou. Ten rozdíl je minimální 0,3. Kateřina Sajdlová, SK Edit Team na čtvrtém, Karolina Černá na pátém místě. Na šesté pozici teď dojíždí Barbora Rajnochová, Ivar CS Autoro Team. To je první závodnice, která je už o více než minutu pomalejší, ale když říkáme o více než minutu, tak to dáváme do uvozovek, protože závodníci strávili na trati téměř půl hodiny, téměř 30 minut. Se startovým číslem 311 Marika Půlkrabová, BSK Cyklomarket také. Více než 70 závodníků, kteří jsou teď v kategorii mladších žáků, odhodláně také bojovat na startu. Vidíme tady drobné komplikace i hned u startu. I hned po několika vteřinách dnešního závodu, několik namotaných závodníků, hlavně aby to bylo bez technických problémů, aby každý ze závodníků mohl pokračovat. A to se na první pozici a na první pozici nebude, protože tam vidíme Krištofa Krále se startovým číslem do věce Vrta, který je skvělý a je to zatím na prvním místě. A vlastně se Olva Těž a je to závodník, který se dělí na první místo právě s Adamem Bradáčem. 902 a 901, dva největší závodité si opět mění pozice na první pozici. Adam Bradáč se dostává na první místo, Krištof Král a pouhé 0,2 zpět. Patrik Líner, je teď na třetí pozici se ztrátou 7 vteřin a 7 desetin. Pokud fandíte Patrikovi, tak teď ho tlačte, protože má šanci se ještě dotáhnout na první a druhé místo. Velký souboj, čtvrté, páté a šesté místo, Matáš Kurno, Jakub Patíška a Petr Zeman. To jsou závodníci, kteří jsou podle podmínky a podle řízení přesného času v jedné jediné desetině na čtvrtém, pátém a šestém místě. Do té desítky rozhodně, ale také patří v té chvíli na osmé pozici Filip Rucher. Nakonec je to tedy sedmé místo, protože na osmé místo se posunul Jakub Marčálek. Jakub, který je teď na sedmé pozici, ale je to tam hodně vyrovnané, pokud se podíváme také na jednotlivé časy, minimální rozestupu také na 8., 9. a 10. místě, na 10. pozici okolo 42 vteřin, a další je teď na 15. pozici, velký vzorce se ztrátí 49 vteřin, a 16. Pojďme zády, ale vyváží Krištofa Krále. Ten rozdíl je minimální, tohle to je identická jízda. Byl největších favoritů Adam Bradáč, Dukla Praha a Krištof Král. Adastra Sokol Velký s velkým násobem na první a druhé pozici. Třetí místo teď dalšímu Majkorovi, teď už se ale na čtvrtou, pátou a šestou pozici dostávají závodníci, kteří budou tím určitě útočit. Ještě na diskutatelné v tuto chvíli, ale jdeme pro prvního muže Adama Bradáče, mladší žák se startovním číslem 901 za Duklu Praha. Je v cíli dnešního závodu v čase 23 minut a 35 vteřin. Adam Bradáč nakonec urval všechny své soupeře a suverénním způsobem si dojel pro první pozici. Bude na druhé pozici a druhém místě Adastra Sokol Veltěž a Krištof Král. Po čtvrtém místě v Novém Městě, tentokrát opět stupně vítězů a potvrzení druhého průběžného místa v sezóně 2018. Na třetí pozici se startovním číslem 903 Patrik Lienert, Bike Clinic Junior Team. Závodníky, kteří jsou na stupních vítězů a které uvidíme od 18 hodin a zhruba 10 minut na stupních vítězů, už tedy máme v cíli. Tady ale souboj o čtvrté a páté místo a další zajímavé body do celkového hodnocení 908 Jakub Spatuška. Prvních 30 závodnic, které se teď dostali do první části závodu za Petřichov a Petřichov Sněžkou. Tak vypadá aktuální sezóna, která už má za sebou 3 závody, ale to je čtvrtý závod. Zadovská trať, která nám zajímá, na trati strávili všechny závodnice, protože startovní výstřel platí pro úplně všechny bajkerky, ať jsou teď na prvním, ale třeba na 30. místě, protože právě tolik závodnic dnes bylo připraveno k tomu, aby bojovalo o stupní výkonu. Dostáváme
Na první místo se za tím probojovala Simona Směšná. A teď tady máme dvě závodnice se startovními čísly 413 a 414. Tak a tohle to je Nela Viktorová a Kateřina Hladíková, Liko Kuprachatice a Ivar CS Autor Team Stráta 2 vteřiny. Tady to bude velký souboj. Simona Spěšná, MS Bike Academy Racing, závodnice, která první kolo zvládla za 11 minut a 40 vteřin. Skvěle tam jedou, ale dvě neúplně nasazené závodnice, pokud se podíváme na startovní pozici a také na to, s jakými startovními čísly startovali. V každém případě ten ukazují svoji připravenost. Se 402 pokračuje Slovenska. Je teď těsně pod vítězů, vidíme tam také českou spořitelnu a na pátém místě Adélu Foltínovou, to je bajku města Tomškov se ztrátou 35 vteřin. Na sedmém místě to teď musí docmaknout Eliška Hanáková, která za poradec vyzrátí 7 vteřin. Na tuhle tu kompaktní projekci něco podobného bude platit také u 416 a Veroniky Vyšenové a na Strasokové těž. Veronika teď musí zabrat. Je důležité, aby závodnice jeli v jednom balíku, aby mohly vypůjčit také dynamiky dalších závodnic, které jedou okolo a které jsou společně s nimi v tom jasně daném balíku tak, aby bojovali o co nejlepší pozice. První závodnice tedy už máme v další části, pokud se podíváme tedy na Simonu Spěšnou, MS Bike Academy Racing, zatím za první místě, o 2 vteřiny zpět, závodnice se startovní čísly 413 a 414, Kateřina Hladíková a Nela Viktorová, tedy Ivarce z autorů Ivarce. Se 401 Simona Spěšná vítězí ve čtvrtém závodě Hello Bank Minime MTB Cupu 2018 a upevňuje svoje první místo i v celkovém hodnocení. Simona Spěšná, MS Bike Academy Racing a závodnice, která dojela do cíle na první pozici čase 23.43. 414 Nela Viktorová, Likoklub Prachatice, utrhla svoji nejbližší pronásledovatelku a nejbližší soupeřku a Nela Viktorová je zaslouženě na druhé pozici se ztrátou 16 vteřin a 2 desetin. Tyhle ty dvě dámy uvidíme po 18. hodině nástupních vítězů a nástupních vítězů je doprovodí bikerka se startovním číslem 413 Kateřina Hladíková, Ibar CS Autor Team. První tři závodnice, rozdíl mezi první a třetí 42 vteřin a 2 desetiny. V každém případě to je skvělý úprk, pokud se podíváme na tu poslední část, protože v cíli už je také čtvrtá. Monika Nárovcová, česká spořitelna Specialized, na pátém a šestém místě se startovními čísly 402. Patricie Srnská, cykloskyku Polička, na šesté pozici Eliška Hanáková, Moravec Team. Ale především čtvrté místo Moniky Nárovcové je opravdu skvělé, pokud se podíváme na tu její druhou část závodu. 404 a Adéla Foltínová, bajku města Tomško. 15 vteřin uteklo jako voda a závodníci kategorie starší žáků se dostávají do první části závodu. Jedeme na tři okruhy, start, který je stejně tak důležitý, jak u všech ostatních kategorií. Další hladové vodčenáky, ať už je to Filipov, se jede na druhém místě, anebo také další závodníci z Ivance s autor týmu, jako Albatry se startovní čísla 804 a také ekipy, kde tam vidíme také další týmy a další barvy. Jaroslav napísal ten tým pravděpodobně na tu hák se stačený čísla 809. Za to klasek ale vidíme další hosté, další nastupující generace závodníků. Když se jedničkou teď technické problémy a závodníků, který teď dál bude bojovat. Dál a dál se ale vidíme na závodníků, kteří jedou v tom dvoumám hadu. Bajterů 838 a Bajterů 1000. To jsou barvy, Zimonu, protože tohle to bude nejdelší závod, který tady uvidíme. Samozřejmě nízká startovní čísla, ty očekáváme. Čím nižší startovní číslo, tím větší papírový favorité. A to se ukazuje Filip, jak teď jde na první pozici společně s ním. Matěj Končík, výborně bojuje, ale Filip Samec. Tak tohle to jsou tři závodníci, kteří jsou zároveň největší favority. Půl vteřině, pěti setinách, pěti desetinách. Jsou závodníci, kteří jsou na prvním, druhém a třetím místě. Jde za nimi Jakub Elbadr a to je i Marcel
Motor Team se startovým číslem 804 Jakub ztrácí 13 vteřin. Tohle to je ještě šance pro to, aby se dotáhl. Stejnou šance ale cítí další dva závodníci na 5. a 6. místě. Václav Míšek se ztrátou 22 vteřin. Matyáš Pávek jde za ním a Jan Krýhoff také na 7. pozici. Ducvaku 3 vteřin na tuhletu dvojici. Jaroslav Kulhavý cycling tým Jakub Hák, to je tedy ten závodník, který reprezentuje tento tým, je na 8. místě. A dva závodníci teď kolo na kolo a bok na bok, tak to byl Matěj Vondráček a také Lukáš Dobrý, Libor Wenzel na 11. místě ztrácí 44 vteřin. Zatím relativně malé rozestupy, pokud se podíváme na prvních 13 závodníků, Adam Wenzel na 13. místě, teď už ale 14., 15. a 16. Ten startovým číslem 828 je to Jakub Kuba. Takhle to zatím na tedy vypadá, to má průběžném pořadí a to máme více než 70 závodníků na trati. My se ale dostáváme na protilehlou rovinku, protože tam opět pojede Matěj Kunčík na první pozici, na druhém místě Filip Samec a Filip je na pozici číslo 3, tady se nic nemění. Tohle to je trojice, která teď bojuje o první, druhé a třetí místo a to tempo nepolevuje, pokud se podíváme na Filipa a Matěje, tedy dva závodníky, kteří jsou teď na druhém a třetím místě a Matěje Kunčíka, který je za Českou spořitelnu na místě číslo 1. Teď se díváme také na čtvrté a páté místo, tady už je rozestup několika desítek metrů a na čtvrté pozici je Jakub Elbadry, ten rozdíl je ale zhruba stejný jako při nájezdu do druhého kola. Na Jakuba se teď ale dotahuje Václav Ježek z Ivarce z Autor týmu. Dva týmoví parťáci si teď za svými zády budou vyvážet také Matyáše Pávka z KC Kooperativa Jablonce. To je závodník, který je teď na 6. 7. pozici. Teď už se nám to tady hodně bude proměňovat, protože vidíme dalšího závodníka, který reprezentuje Českou spořitelnu Junior MTB Bike. Pravděpodobně Matyáš Vondráček se startovním číslem 819. Tady projel zhruba na 12. pozici. Něco podobného teď můžeme ale vidět také u další skupinky. 817 Adam Wenzel, GT Opportunity Brno. I hned za Adamem další závodník Ivar CS Autor týmu a Štěpán Rosypal, který má teď za svými zády další 4 závodníky. Tak tohle to je opravdu velká skrumáž borců, kteří to tady nepouštějí ani v jedné technické pasáži. Konkrétně teď kolem nás projíždí se startovním číslem 811 také závodník, který... Matěj Kunčík jde na první místo! Filip Jech ale bojuje! Filip Jech nebo Matěj Kunčík? Matěj Kunčík! Filip Jech bude na druhém místě. Matěj Kunčík z České spořitelny. To podle všeho stihl o několik centimetrů. Filip Jech z Adas Vysokol Veltěž na druhém místě. Počkáme si ale ještě na potvrzení fotofiniše. Ale tohle to byl opravdu souboj, který se nakonec rozhodoval ne v posledních 10 metrech, ale v posledních možná 10 centimetrech a posledním šlápnutí v kategorii starších žáků. Matěj Kunčík versus Filip Jech, na třetím místě pak Filip Samec, Ivar CS Autor tým. Tohle to je jasné, krásné třetí místo pro Filipa Samce, který dojíždí na pozici číslo 3. Matěj Kunčík a Filip Jech, ale velký souboj a stupně vítězů, které jsou zaslouženě pro tuto dvojici, ať už to oficiálně dopadlo jakkoliv. Pravdíme se startovním číslem 808 Václava Ježka, který bude těsně pod stupni vítězů na čtvrtém místě. Jakub Elbadry nebude pátý, na páté pozici nakonec Matyáš Pávek, KC Kooperativa Jablonec nad Nisou. Teď je to potvrzené a Matyáš Pávek je na páté pozici. Na šestém místě s 809 Jakub Hák, Jaroslav Kulhavý Cycling Team. Tak se nám to tady pěkně proměňuje se ztrátou 1 minuty a 43 vteřin. Až v tuto chvíli Jakub Elbadry, Ivar CS Autor Team, závodník, který ale bere slušné sedmé místo a dostává se před 819 a Matyáše Vondráčka z České spořitelny. Dva závodníci z České spořitelny, také tedy v elitní desítce, velké zastoupení Ivar, který teď stvrzuje svým devátým místem Adam Bernát, závodník, který ztrácí 2.08 a elitní desítku Lukáš Dobrý uzavírá právě svým výkonem, který... Ještě spolitám. A zapis si dražíš tady nahoru, jo? Zaraz, a to je potom celé. Jo, nahoře se zapis. Pojďme se podívat na ty nejzpěšnější. Na druhé vlastně jste se zkušištěm za sportovají strašenice. Tomáš Skála! Je, Tomé! Tomé! Skála! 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 Skála!
to. Skončil za 2 minuty do cyklopedii Oliver Lopez.
Adam Frick.